Dobrý den, žáci. V tomto výukovém videomodulu se blíže seznámíme s jednotlivými druhy počítačových myší. Asi nejznámějším způsobem dělení myší je dělení myší podle jejich principu snímání pohybu. Jedná se o myši takzvané mechanické nebo opticko-mechanické, případně jiné, které mají takzvanou kuličku ve spodní části. Proto se jim i laicky říká kuličkové. Takže tato dvoutlačítková myš má zde kuličku, tato třítlačítková myš má také kuličku a i tato třítlačítková myš s krolem má ve spodní části kuličku. Dalším druhem jsou myši optické, které využívají místo kuličky LED vysílače se snímačem umístěním ve spodní části, po případě myši laserové, které vysílají obdobným způsobem laser a následně ho snímají. U myší mechanických je doporučená hladká podložka, ideálně deska počítačového stolu s požadavkem na co nejmenší prašnost a další nečistoty, které mohly způsobit jejich omezenou funkčnost, případně celkovou nefunkčnost, kdy se tento prach nabalil na rotující hřídelky, díky nimž se přenášel pohyb do myši a následně do počítače. Myši optické, LED diodové nebo laserové opět mají doporučený povrch hladký, i když jim tolik povrch nerovný nevadí. Horší variantou je pro ně skleněný povrch, či zrcadlový nebo podobný, který vyvolává, respektive vytváří takzvané falešné odrazy, což se potom může velice nepříjemně projevit na přenosu pohybu na kurzor na obrazovce, který takzvaně poskakuje. Ještě než přejdeme k samotné pitvě jednotlivých myší, aby jsme se podívali, co je vlastně uvnitř a jak přenos pohybu ruky pomocí myši po desce stolu následně do počítače, respektive monitoru ve formě kurzoru, vlastně funguje. Takže myš jako taková, respektive polohovací zařízení, které svým charakterem odpovídalo současné myši, se objevilo v roce 1963 a první taková hranatá obrovská myš byla představena v roku 1968 společností, respektive komerční sféře, a první optická myš byla společnosti, respektive komerční sféře, představena roku 1980. Takže vidíte, že zařízení je relativně staré, ale přesto v současné době hodně využíváno. U notebooků se již myši tolik nevyužívají, používá se zařízení, které se označuje jako touchpad, případně jiný typ zařízení, ale to je nad rámec tohoto výukového videomodulu.